Kapitola 7, strana 4, cvičení 2. přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1 a napiš. přečtu si v prvním sloupečku první větu. Ála posílá nevím kolik dopisů. Ano, to opravdu musím prohlédnout první cvičení. Kde pak máme řádek, kde se mluví o Ále? Máme ela ola Leo, kde pak to je? Máma? Tady. Ála má, ale to mě nezajímá, co má. Mě zajímá, kolik posílá. A posílá šest dopisů. Takže dopíši. ála posílá šest dopisů. Ela posílá. Tak, kde mám Elu? Mám Ela, Ela je na druhém řádku, nezajímá mě, co má, ale zajímá mě, co posílá. A posílá jeden dopis. Ela posílá jeden dopis. Podíváme se na Pepu, tam bych to typoval, myslím, že tři. Uvidíme. Pepa posílá, podívám se. Pepa je tady, co má, mě nezajímá, ano. Správně si, si to pamatuju. Posílá tři dopisy. Výborně. Napíši tři dopisy. A poslední, co si ukážeme, Míla. Posílá Míla. Míla je na posledním řádku tady. Má nás nezajímá, posílá, tady to nás zajímá. Posílá sedm dopisů, míla posílá sedm dopisů. Druhý sloupeček udělejte sami. Čtěte pozorně a hledejte, kolik posílají, ne kolik mají.